než se rozejdeme, tak máme pro vás takovou informaci, kterou já sama střebávám 3/4 roku. 2 roky, Kačenko, 2 roky. No, už 2 roky je. Mi řekli, že bych to dál střebávala, že bych to neřekla. Budu se u toho asi trošičku chvíli, protože sama jsem z toho taková trošku rozladěná. Spousta lidí, hlavně kteří mají i otevřený duchovní zrak, tak vlastně vidějí, co se děje nad naší planetou. UFO porno! Není to o tom, že by nám chtěli ublížit, ale přišli se podívat. To poběhne, dá se říct, celý svět. Já jsem Archanděl Uriel. To vám představuji svým pravým jménem. Jsem 100% inkarnovaný Archanděl Uriel. A teď přijde taková to další. Já jsem druhý příchod Kristova vědomí. Tohle to se vám dneska přišla říct, protože i mě to hodně zasáhlo. Musím říct, že mám tady velkou silnou podporu tady na druhé straně. Já nevím, co bych tomu dál řekla. Tady se mi klepou ruce, mám plný energie. ledna. Jsme aktivovali Kristovo vědomí na naší planetě. A dovolte, abych se představila i já. Já jsem Archanděl Sandalfon. Musíme říct, že tady máme silnou podporu. Tady Ježíš už mě drží kolem ramen. Michal mě křídlama objímá. Děkujeme moc. Přebávejte. Druhý příchod Krista. Je Kačenka. A děkujeme za to, že tady s náma jste, že jste nás mohli i vyslechnout. A vážím si. Hanukkah, Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the horror. Gather round the table, we'll give you a treat. Dreidels to play with, latkes to eat. And while we